Že pojďme na to, pojďme závodit, pojďme bojovat, vize speciál o 1600. Pavel Santovaro, Pavel Stoplý start, krásný start od Potužáka, Potužák Svetu. Vpad do světel, až bych se možná trošičku bál, že byl chloupek předčasný. Suk zmizel z toho souboje. Že Podužák první, Mandovec druhý, Zwieflhofer třetí a Vávra čtvrtý. A sám se osobně těším na finálovou jízdu tady té divize, protože divize S1600 je dnes opravdu dobře zastoupena kvalitními, rychlými jezdci a jistovi. Zatím stále Potužák drží první místo před Petrem Mandovcem, který čelství Frzorce začal útočit. Mandovec raději do bezpečí Jokeru schoval svoji Mazdu 3-2-3. Mandovec se vrátí zpátky za Suka, Suk už má Joker za sebou. Takže Mandovec v podstatě jednu pozici ztratil. No to je velmi vyrovnaný souboj a velmi vyrovnaná divize. Potužák a Opltigra, opravdu rychlý jezdec, rychlé auto. Vlastimil Suk, to zkouší zvenko, podařilo se, ale tam malinký kontakt. Nádherně Vlastimil Suk. Tak tohle bylo koule, tohle bylo předětí dnešního dne. A teď tam Suk chybuje a mám nevy zpátky. A tyhle Bavorci se to krásně rozdávají, to je masakr. Potužák, Zwieflhofer, místo první, místo druhé a Vávra už má opět za svými zády Vlastimila Suka. Potužák, Zwieflhofer a Vávra a Suk. A Suk opět se snaží. Vávra nedělá rozkušení, ale spolejní kontakt. A Vávra do Jokeru. A jak teď to dopadne? Suk jde před Potužáka! Vlastimil Suk! Tím včasným žokrem v prvním kole se prokousával nahoru, až se dostal na první místo v tento okamžik, protože už v rukou cílového maršála je šachovnicová vlajka. Tak to byl závod jako řeven. Vlastimil Suk! Vlasta Potužák! Vlasta Zwieflhofer! Petr Mandovec a Jirka Vávra.